Vybavil se mi jeden kratoučký příběh, možná bych řekl podobenství z Bible. Čteme tam o jednom muži, který sbírá vzácné perly a je napsáno, že jich měl pěknou sbírku, když najednou objevil jednu tak vzácnou, tak drahou, že aby ji mohl získat, musel všechny ostatní prodat. A tak to, co věřím, Mirko, že Kristýna se pro vás skutečně stala někým tak cenným a vzácným. Ale to, co vás chci pozbudit, milí snoubenci, abyste ode dnešního dne už navždycky tím nejcennějším a nejdražším pro vás dva udělali vaše manželství. Přeju vám do těch budoucích let hodně lásky, hodně tolerance, hodně vzájemného pochopení, tak abyste byli ten jeden druhýmu oporou, tak abyste do toho cíle zdárně doběhli. Jste obraz vašich rodičů, to, jaký jste, tak za to můžou samozřejmě oni, tak jak vás vychovali. A já bych vám chtěl říct, že máte oba dva skvělý rodiče a pošlete to dál. Zdraví. Čteme tam, že láska je trpělivá, že láska je laskavá a láska nikdy nezávidí. Láska se nevychloubá, ale také není domýšlivá, láska nejedná nečestně. Není sobecká, nehledá svůj vlastní prospěch, nedá se vydráždit. Láska také nepočítá křivdy. Láska nemá radost ze špatností, ale vždy se raduje z pravdy. Ať se děje cokoliv, láska vydrží, protože láska věří a láska má naději. Ta skutečná láska, ta nikdy nezanikne. Ano. Tak se, Jirko i Kristý, modlím za vaše manželství. Za to, abyste ho chránili. Abyste ho chránili jako tu nejdražší a nejcennější věc, kterou máte. A tak vám žehnám do každé oblasti vašeho života na vaší společné cestě.